Vinco, jak těžce se bude hodnotit to utkání s takovým závěrem? Tak nelehce, samozřejmě jsme si to podělali v té třetí třetině, 2 minuty do konce vyrovnání a 24 před koncem si také prohrát zápas, je to škoda, ale nebudeme nikoho vinit, prostě hold, takovýhle góly padají a to štěstí dneska bylo na straně Třince, my pojedeme domů a zregenerujeme a půjdeme úplně naplno do 6. zápasu. Mluvíš o třetí třetině, ale z pohledu diváka se zdálo, že tu třetí třetinu bráníte velice zodpovědně, že hrajete tak, aby se to dokobalo. Tak to bylo, to byl záměr, prostě nedostat gola, věděli jsme, že když gola nedostaneme, tak vyhrajeme a proto jsme tam, proto dělali celou třetinu všechno a hol, tam spadly takyhle 2 góly, takový je hokej, ne vždycky to padá z vyložených šancí a Třinci se povedlo dát 2 šťastné góly a vyhráli, takže já se nic dělat. Je právě ten dobrý výkon, ten zodpovědný výkon v průběhu celého zápasu to, na čem se dá stavět v 6. zápase? Tak ty zápasy jsou vyrovnaný, že my jsme 3x prohráli a 3x o góla a prostě rozhodují maličkosti a já jenom doufám, že to štěstí se přikloní k nám ten 6. zápas a vrátíme sérii sem do Třince. Bude teď větší, jak bych to řekla, váha na vás, na zkušených hráčích, abyste udrželi kabinu, aby neupadala na mysli? No, my jsme si to řekli teď po zápase, tady není čas prostě být skleslej. Ještě jsme neprohráli celou sérii. Třinec potřebuje 4 vítězství, stejně jako je potřebujeme my. A my, když vyhráme 2 utkání za sebou, co se nám podařilo už v téhle sérii, tak budeme hrát finále, takže máme to v hlavách. A samozřejmě teď jsme zklamaný, ale hej, trénovej den a musíme prostě se připravit na ten 6. zápas. Venco, díky a hodně štěstí v sobotu. Díky.